člověk je vlastně v tom stresu, čili ten stres dává vlastně, zmenšuje tu kapacitu té hlavy. Bude to laicky řečené. Každý stres vlastně to uvádí všechno do takového presu, do stresu. A když těch informací je spousty, a to nemusí být informace třeba studie, může to být přílišná informace, že on vnímá přílišný tlak zvenčí, ale je to vždycky o něm, pozor, je to vždycky o něm. Potom se na to můžete zeptat, když budete chtít, protože to je vždycky o něm. Tak vlastně ta mysl kolabuje. Vlastně celý ten systém, vlastně on to jinak neumí, tak se uvolní tímto způsobem. Prostě skolabuje, tak a dost. A pak tam je samozřejmě spojitost, jestli jsou už narušené ty neuronové, vlastně, co to spojuje v mozku a tak dále. To už je zase druhá věc. Jak dalece je to narušené. Může to být jenom skolabování, že ten člověk si potřebuje odpočinout. A pak naskočí. To bývá hodně. Pokud se toho mysl nechytne a neřekne se mu, máš tuhletu jako diagnózu a ta mysl se toho chytne. Ona mu může být řečena ta diagnóza, ale by se ta mysl toho nechytla. A už to třeba budeš mít, nebo už bez léku nemůžeš být. A pak vlastně to tělo tak na to bude jako vlastně reagovat. Ale opravdu mnoho, pokud tam není vyloženě narušený jako mozek, už velké jako narušení, tak se z toho opravdu může dostat člověk. Ze všech těch psychických. Je to vliv vlastně, kdy ty nervy i ty neurony jsou velice citlivé vlastně na to, jak ten člověk reaguje na cokoliv. Víš? Tak zase je to různé. No a teď vlastně ti lidé se vymlouvají na to, že je prostě stresové období, že všichni na něho tlačí, ale to není o tom. Ten člověk na sebe tlačí. A to okolí mu opravdu jenom to zrcadlí. Třeba tlačí na to, že chce být úspěšný, že chce být výkonný, že chce dobro pro lidi, že chce změnit. Na základě nějakého programu. Mm-hmm. A když si to ten člověk, teď mluví třeba o člověku, který už jakoby se vymlouvá, tak? Mm-hmm. A když je člověk, který si vůbec neuvědomuje, že se projevuje psychicky nějak neadekvátně, nebo je to zase v tu chvíli můj program, že já si představuji, že by se měl nějak projevovat, anebo... Určitě. No ale když to třeba potom vadí třeba práci, kterou vykonává? U toho druhého, který tohle, tak je to jeho problém, ty to nemáš co řešit. Mm-hmm. Takže proto ti je řečené, že je to o tobě, ty to nemáš co řešit toho druhého. A kdyby ten druhý se mnou spolupracoval nějakým způsobem? Když požádá? Opravdu někdo může mít už vlastně takové jako nějaké potíže, jakože nějaké kognitivní představy nebo záměrně, já nevím, psát nějakou zprávu a záměrně tam bude dávat vlastně, nebo záměrně jako zjevu. Ty neuděláš s tím nic. Neuděláš, ty mu to můžeš jenom říct v klidu. Že to vnímáš úplně jinak, že to vnímáš, prostě to můžeš říct, ale ty to nezměníš, ty jeho programy, ty jeho představy. Ty s tím neuděláš nic. Ty to můžeš jedině přijmout takové, jaké to je. A čím víc budeš vlastně na něho tlačit, tak nic nedocílíš. Takže je to vlastně o tom zase toho člověka brát takového, jaký je. Neposuzovat ho. Bereš ten obsah takový, jaký je. I když mi třeba z našeho pohledu se nám zdá, že se chová neadekvátně. To vám vrhlo na něco, že se nechová adekvátně. Protože vlastně, kdyby v té bytosti už vlastně nebyl nikdo, tak toto ten člověk může být v jakékoliv práci, s jakýmkoliv programy, kdy ty programy jsou všude, ten člověk není v bavlnce před tím světem uchráněn, on je pořád v tom vlastně, ale tam jde o to, že se tam nikoho nic nedotýká. Je tam naprostá zhovývavost ke všemu, co se děje, protože jinak stejně to být nemůže momentálně, že je to o těch programech v té úrovni. A jenom v případě... Rozuměno? Víceméně jestli se to tak děje, jak to říkáš. Jako, že jde jenom o stanovení jak kdyby těch vlastních
tak. Já si řekla, za musím, sebe. Musím říct, že tak. To takhle necítím, tak. Nebo ne. Nebo ty máš právo vstát a odejít, tak konec, tak to, tak, to už no, přesahuje hranice. Jako, to je o vás, jako vy můžete zareagovat, jak chcete. Ale to, jak on se chová, už jako je jeho záležitost. Však ale sami si to logicky proberte. Jako tam nemůžete změnit, ani nemáte právo měnit jeho programy. Vy zase máte jiné. A co pak? No,